Generátory na plyno. Navigáty. Systém atakován a připraven ke schopu. Vládne. 1,6 světelných radí do soustavy Reno. Prvostní schopnosti se jich nechce jako Vermonský trůj. Některý lodi jsou lidi s nás. Půjde hor, hor, zletový cyklus. Zletový cyklus, aktivní. Ježišmarja, my jsme spolu kalili, jo? Já jsem měla ještě dřív ty zrbánky.